Žila byla jedna rodina se dvěma velmi zvídavými dětmi. Chlapec se jmenoval Jeníček a jeho sestřička Maruška. Ti dva si spolu celé dny hráli a pořád vymýšleli, co nového by mohli proskoumat a kde to ještě neznají. Jedno prázdninové odpoledne se tedy rozhodli, že uskuteční velkou výpravu černým lesem a pokusí se v něm najít bájný poklad, o kterém už mnohokrát slyšeli od tatínka. Maminka dětem nachystala dopolední svačinu, do batůšku a jenda ještě přihodil baterku a pár dalších nezbytností. Doma se hezky rozloučili, slíbili, že budou opatrní a že na oběd se určitě vrátí. No a vyrazili. Zpočátku to bylo jednoduché, protože lesíkem vedla jen jedna vyšlapaná pěšina, ale vše se trochu zkomplikovalo, jen co děti dorazily k prvnímu rozcestí u velikého dubu. Maruška chtěla pokračovat vlevo a jeník zase vpravo. A protože se nemohli dohodnout, posadili se do mechu a posvačili, co jim maminka připravila. Jeníku, povídá Maruška, myslíš si, že v tom pokladu bude taky perlový náhrdelník? Já bych moc chtěla, aby tam byla i princeznovská korunka. Zasnila se dívenka. Prosím tě, mě spíš zajímá, jestli je ten poklad ukrytý pod velikým balvanem nebo třeba ve skále jako v krkonožské pohádce, odvětil Jeník. A během toho, co si tak přemýšleli nad tím, jak pozná správné místo s pokladem, všiml si na velikém dubu ještě jedné turistické šipky. Stálo tam psáno k perníkové chaloupce. Jeníku, to se mi nějak nezdá. Není přece možné, aby jen tak v lese stála chaloupka celá z perníku. V tom bude určitě nějaká kouzla. Bázlivě se přikrčila Maruška. Ani její bratr neměl znáhle objevené cestičky dobrý pocit, ale zvědavost a dobrodružství mu dodali odvahu. Maruško, právě proto, že jsme si té pěšinky nejdříve nevšimli, tak bychom se po ní měli vydat. Bez tak se nemůžeme dohodnout, kudy pokračovat. A svačina už nám taky došla. Hledal důvod Jeník. Třeba se v té perníkové chloubce ukrývá právě ten poklad, který hledáme. A nebo si tam jen koupíme něco dobrého k snědku, klidně to může být obyčejný hostinec. Rozhodl se Jenda a tak se šlo. Kde pak? obyčejný hostinec to rozhodně nebyl. Jen co se děti vymotali z lesa, vynořila se před nimi téměř pohádková chaloupka s nádherně zdobenými okenicemi, s malovanými srdíčky na dveřích a se střechou, která i když bylo léto, vypadala jako čerstvě zasněžená. Dětem se rozsvítily oči a nemohli vůbec uvěřit tomu, jak nádherné místo objevili. Dodali si trochu odvahy a vyrazili přímo k chaloupce. Jeničku, ta chalupa je skutečně celá postavená z perníku, zírala s otevřenou pusou Maruška. Jeník neváhal a hned ochutnal kousek z poštovní schránky, aby se přesvědčil, zda má sestřička pravdu. A skutečně. Nadšeně si uloupli další kus perníku, když v tom se rozletěly dveře a na zápraží vykoukla rozčílená babice. Co pak to tu rachotí? že by se mi do chalupy zase pouštěly myši, láteřila. Děti se jen tak tak stihly schovat za roh perníkové kůlničky. Ta zrovna nevypadá jako hodná pohádková babička, šeptem poznamenal Jeník. Uloupneme si ještě kousek na cestu a raději zmizíme, dodal tichoučku se tedy naposledy přiblížili k chaloupce a už už natahovali ruce po perníkových střešních taškách, když babice opět vyletěla a děti přitom ochutnávání nachytala. Zlobila se, spílala a rozhazovala rukama, že ona je vyhlášená cukrářka, že její perníková chaloupka je světový unikát a ne žádný pekáč obyčejných perníčků pro ještě obyčejnější ušmudlané děcka. Za to, že jí okousali skoro celou zadní stranu chaloupky, jí teď prý děti musí pomoct v kuchyni napéct nové perníky aby odčinili, co provedli. Čapla je za ruce a už vláčí děti dovnitř. Ty, Maruško, budeš válet těsto a ty, Jeníku, vykrajovat. Ale ať vás ani nenapadne uždibovat, rozdala úkoly stará pekařka. Děti byly vylekané, ale věděli, že se na ně bába zlobí po právu přeci jen jí tajně ujedli z domu, ve které žila. A tak se snažili svou práci odvést co možná nejlépe. Jeník si při vykrajování perníkových srdcí po očku starou babici důkladně prohlížel a musel přiznat, že vypadala zrovna jako ježibaba. Měla špičatou bradu, přísné oči Několik vypadaných zubů, ba co víc, nechyběla jí ani černá bradavice na nose. Bába zase naopak pozorně sledovala, jak jde dětem práce v kuchyni, a byla velmi překvapená, když viděla, jak jsou šikovní. Jen co je pravda, pečení vám jde jedna báseň. Takové pomocníky bych tu potřebovala nastálo prohodila. Víte co? Já si vás tu nechám, stejně jste mi způsobili na chaloupce takovou škodu, že jeden plech perníků to neodčiní. Navíc už nejsem nejmladší a na všechnu tu práci sama nestačím a vlastní děti nemám. Rázně rozhodla stará bába a dětem se úzkostí sevřela hrdla báli se, že už nikdy neuvidí své rodiče, že budou muset zůstat v perníkové chaloupce a navždycky už jen pomáhat při pečení. Marušce začaly téct slzy jako hrachy. Jeník jí chytil za ruku a lehce se pousmál. V tom šibalském úsměvu sestřička poznala, že její bráška už přemýšlí jak by je oba z té perníkové šlamastiky dostal zpátky domů. Venku se začalo pomalu stmívat a děti věděli, že rodiče už o ně mají jistě velký strach. V chaloupce napekli nejméně patnáct plechů medových perníčků, ale babice stále nebyla spokojená. Netrpělivě přešlapovala sem a tam, děti kontrolovala, poučovala a Jenda se začínal bát, že jeho plán na návrat domů nejspíš nevíde. Neustále pobíhání však starou bábu brzy vyčerpalo a tak se posadila do křesla a začala usínat. To byla ta pravá chvíle k útěku. Děti malinko počkali, aby si byli jisté, že babice už tvrdě spí a vyrazili směrem ke dveřím. Jenže dveře byly zamčené a klíče nikde. Co teď? Zkusíme se ven dostat zadními vrátky, napadlo Marušku. Jenže i vzadu na verandě bylo zamčeno. Naštěstí však děti ovanul lehký větřík, který se dral do chaloupky dvířky od kocoura. Ano, děti zkusí prolézt tím malým otvorem dole ve dveřích. Maruška se dírou protáhla celkem snadno, protože byla štíhlá jako žížala, ale mohutnější a starší jeník měl v jednu chvíli docela nahnáno. Nakonec se však i on dostal z chaloupky ven. Jenže co se nestalo? Průvan z otevřených vrátek dovanul také k babici. Ta se vzbudila a když si všimla, že jí děti utekly, začala řádit jako pominutá. Rychle, rychle hledala klíče od dveří, ale také od svého mopedu na který nasedla, nastartovala a už si to mířila lesní cestou rovnou za dětmi. Ti měli před bábou trochu náskok, ale to se ví, že na motorce je začala brzy dohánět. Sluníčko už dávno spalo za kopcem a v hustém lese byla taková tma, že by se dala krájet. Ještě že jeník přibalil do batůšku tu baterku protože jinak by vůbec nevěděli, kudy se vydat. Zpočátku neslyšeli nic než vlastní dech a větve, které jim praskaly pod nohama, ale za chvíli zřetelně rozpoznali rvoucí motor a světla motorky. Jeník v mžiku zhasl baterku a oba se s Maruškou vyškrábali na veliký rozcestníkový dub, u něhož dopoledne svačili jestli nás vyčmuchá, tak je s námi amen. Napjatě se na větvi krčil jeník. Bába dorazila k velikému dubu a volala. Děti, dětičky zlaté, kam pak jste se mi zatoulali? Pomocníčci moji, dovezla jsem v hamperníkové koníky, jistě už máte hlad. A i když děti měli skutečně velký hlad, nic nedbali na její medové řeči a ani nepípli. Mám já to ale smůlu, zanadávala si babice. Teď, abych si scháněla nové dětská kruce, jen počkejte, vidva, až vás najdu, tak vám dám co proto. Naposledy zahrozila a odjela prohledat ještě další část lesa. Děti si oddychly, i když stále neměli vyhráno. Pod mě se člověku v lese těžko orientuje a tak si nebyli jistí, zda se jim ještě dnes v noci podaří najít cestu domů. Jaké ale měli štěstí, když z vysoké stromové koruny zahlédly světlo linoucí se z oken jejich domu. Počkej, počkej, ticho! Zadrhla se najednou Maruška. Jakoby tu někdo opět volal naše jména. A opravdu. Maruško, jeníku, děti, kde jste? Volali maminka a tatínek ale také několik dalších sousedů. Tati rozběhli se k rodičům vystrašené děti. Všem se radostí hrnuli slzy do očí. Upřímně se vítali a objímali a to shledání bylo sladší než všechny perničky světa. A tak skončila dobrodružná výprava za pokladem, ale ještě ten večer když rodiče děti uložili do postýlek, si jeník uvědomil, že ten největší z pokladů už stejně našel. Celou svou milovanou rodinu.